Co si tam šuška? Když já jsem nasosal. Co? Vždyť jsi nasosal. Vždyť, já jsem říkal, že jo. Máš jiný vlasy jenom. A minule jsme říkala, že mi koupíš se co? Jsem slyšela. Jsi říkala prej. No, co jsi to říkala? Kde jsi? Pamatuješ, jak nějaký hacker byl na tvém účtu, jak jsi tam udělal tu modní přehlídku? No. Já tam mám volala Monster Hunter a je tam Love a je tam Tereza Šagátová a srdíčka, teda. A nevidím tě, a Lola tady napsala Tereza Šagátová milující synej. To je docela... A ty si napsala, já tebe taky miluju. A já prostě na jiný fotce, když jste na Arabovi a já prej. Já tebe taky miluju a já prej. Jste snad lesby nebo co, že si tady říkáte, že jsem tě miluji. Počkat, jak jsi tam měla toho koně, toho Morgana, jak jsi tam se zvedla a napsala krása za vše, děkujeme, BFF. Tak jaké BFF myslíš? Jo, jak tam je na tom bílém. Koupila srdce. Že? Hej, já nevím, jak to děláš, že normálně ty jsi měla 14 level a teď máš 18, jako, jak to děláš? Do 17 máš. To je 16. Co?
Hej, prej. Jestli tam jsem já a ty na té fotce a tej. A tam Lola Monster Hunter. Hezká, srdíčka a rozpadený srdce a Eliška Gochová napsala odpor a potom ty. No a první se podívej na své fotky. A ona, já vím, je hezké. A víš co? Můj kamarád prej řekl Adam, tvoje mamka nemá žádný prsa a já prej, úplně takový stěr, úplně. Ale moje máma nemá takovou prdel jako, teda, moje máma aspoň nemá tak velkou prdel jako ta tvoje. Teda, koupila srdce. What the fuck? Cože? Koupila srdce? Napiš to srozumitelně, prosím. Co? Co? Ty se natáčíš? Jo? Si ze mě děláš srandu.